Vítejte na utajované základně. Sword M5 známe. Jeden z malých domácích japonských počítačů. Japonci na rozdíl od Evropy, kde jsme si hráli na produktivitu a dojivost kráv a vědecko-technickou revoluci, pochopili, že domácí osmibity slouží převážně na hraní a nějak se za to nestydili. Médium pro hry je ideálně cartridge, nebo aspoň ti Japonci používali na svých herních konzolích a počítačích převážně cartridge. U Swordu M5 byl i Basic jen jednou z mnoha her, které jste si na cartridge mohli na svém počítači zahrát. Bez vložené cartridge nešel počítač ani zapnout. A pokud jste vložili cartridge, která neobsahovala ROM, jako například toto rozšíření RAMky, počítač sice zapnout šel, ale sajnak prázdný neudělá nic jiného, než že začne nahrávat z magnetofonu. Problematickou situaci, kdy chcete připojit cartridge s Basicem, cartridge s rozšířením RAMky a ideálně cartridge ještě s nějakým interfejsem, jsem už předváděl. Mnohdy vám nepomůže ani rozdvojka sběrnice. Cartridge pro Sword existuje celá řada. Japonci jsou pořádný národ, takže si všimněte, že jednotlivé hry jsou číslovány. Číslování je dvojí, zvlášť pro evropské palové a zvlášť pro japonské NTSC hry. Některé pozdější hry mají samostatné číslování, které je označeno jako řada B. Jak vidno, některé hry se v japonském a evropském provedení opakují. Problémem některých NTSC her, konkrétně PowerPack, Galax a Dig Dug, je to, že inicializují grafický čip nekompatibilním způsobem a nefungují na palových strojích. Naprostá většina ostatních titulů ale funguje. Aby člověk nemusel přechovávat, skladovat, schánět takovouhle hromadu cartridgeí, zvlášť co se týče některých vzácnějších titulů, už před lety vzniklo zařízení zvané Sword Multicard 2. Jak název napovídá, multikarta obsahuje obří ROM, ve které jsou nacpané všechny dostupné ROMky, které ještě v nedávné době přestovaly vlastně úhrnou sbírku softwaru pro Sorda. Tituly z těch nejposlednějších let se tam pochopitelně neobjevují, je to přece jenom už letitější výrobek. Výhodou je, že obsahuje nejenom ROMky, ale i rozšíření RAM, aby mohly běhat basicy. Další výhodou je, že japonské tituly, které na evropských počítačích nefungují, jsou tady opravené a spustit je lze. Pokud spustíme Basic,
Vidíme, že máme přes 32 kV. Obsah kartridže se postupně vyvíjel. Jedna z těch nových verzí z roku 2019 vypadá takto. Ta předchozí byla z roku 2016. A tady vidíme multikart v takové 3D tištěné krabičce. A tohle jsou její vnitřnosti. V tom 3D tisku si dají celkem krásně zasadit do originální kartridže. Nepasují a tam se v podstatě dají přichytit snad jenom tavným lepidlem. I s takhle relativně prázdnou deskou se dá udělat krásný a užitečný kousek hardwaru.